čtvercová síť cvičení 4 přečteme si zadání vyřešte dle zadání přečteme si ho dále Jana si chce zakreslit vzorek na vyšívání horní křížek si zakreslila do souřadnic d5 které souřadnice budou následovat tak horní křížek to je asi myšleno toto a ten zakreslíme do D5. Takže sloupec D 5 a je to toto políčko. Takže když se podívám tady na ten vzorek, tak ty další tady, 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 tady a tady. Ale mám vypsat ty souřadnice. Takže tady D5, tam jsme začali. Potom C4, to bylo tady, máme tady to, teďka tady E4, C3, tady E3, a tady dole D2. Tak já jsem to takhle napsal do toho vzorku. Zkontroluji to s řešením Aha. Takže to budu muset očkrtávat. Tady je to v řádku, jestli to mám všechno dobře. Tak třeba modře. D5, ano, C4, E4, C3, E3, D2. Mám to. Dobře, tak, ale já si myslím, že by se s tím vzorkem dalo pěkně pokračovat dál, až by vznikla nějaká moc hezká výšivka.